Dobrý den, vážení a milí přátelé. Tak máme tam takové vykukovadélko. Je, a máme tady dvě vykukovadélka. Krásnou dračinku, která popoběhla, černou princeznu, královnu. A krásného pavijánka srdíčkového. Já jsem chtěla natáčet pavijánka, protože on tady takhle jako vykukoval na tetu. A vykukuje a byl papat. A mezi tím tady máme i dráču, krásnou mráču, dráču srdíčkovou, tak se na ně podíváme. Jsou to dva plašánci, nádherní kocourkové, nádherní plašánci, kteří každý pochází z jiné lokality. A tady máme krásného mostáčka, jde se podívat na tetu, pavijánka. A vzadu dráča, to je pravonda, krásná holčička. Oba dva pohnuté příběhy a teď dochází baterka, takže to tady takhle jakoby dotočíme. Přichází další kamarádi, měď, já tam vidím v kelíšku strašidýlka, korzárka a myšpulička. Jste měli možnost vidět, jak dobíhal k tetě, tak to bude takové videjko o kočičkách, především o vlastně pavijánkovi a dráče. Dráča, krásná, úžasná holka. Myslím si, že kočičkám se daří, sice mají své potíže. Pavijánek tady, i když má krvičky v pořádku, má mírně naklopenou hlavičku, ulevuje nožičce, ale je v pořádku. A co se týče vyšetření, které jsme nedávno prováděli, a s tou hlavičkou to by chtělo CTčko, my na to nespěcháme, uvidíme, co ukáže čas. Není to zase tak zásadní, aby se to muselo řešit okamžitě hned, ale je možné, že k tomu dojde třeba v kratším či různě delším čase, uvidíme. Ne, protože může tam být cokoliv, může tam v tom tělíčku být cokoliv a já mluvím o CTčku vlastně ušní buly, kde může být nějaký problém a zatím to pozorujeme, protože stalo se jednou v mezičase, že ta hlavička se trošku vyrovnala, zase to šlo na stranu, může tam být nějaká překážka, může to být od méně závažného problému po velmi závažný problém, takže uvidíme, anebo tam prostě nic v tom ušku nebude, je to způsobené prodělanou toxoplasmózu, parazit, který napadá při reaktivaci nervovou tkáň a tak dále, nejen při reaktivaci. Takže mějte se, přátelé, děkujeme, nashledanou, ozveme se zase.